Takže čaute lidi, to jsem já Dan a dneska budu hrát pokud spadneš, tak zamýšleš a pojď znovu a nechci ani jednoukrát spadnout. Takže takom si můžu skočit dolů, tam je díra. Jo, ale bude to zase teď... Ne! O můj bože. OK, tak já si dám třeba tak 10 životů. A když takom jsem spadl, tak mám teď 9. A musím ještě dát 7, nemůžu spadnout. A pokud hrajete někdo tady z vás, takže tady je třeba komu pořád. No tak počkejte, to pak řeknu. Tam reálně někdo je. Nevím teď kudy, jak mám spadnout, kudy? Jo, tam dolů. Tak OK, já nevím, jestli spadnu. Pokud spadnu, mám 8. Ještě tam mám. Tak OK, vyhráli jsme. Start. Kolo, nebo nevím, co tam bylo napsané. Starting, nevím. Takže jsme 15. Pokud vypadnu jako první, tak jsem noob. Takže vám jakože nebudu noob. No a pokud se teda už podobný videa, dejte like, odběr. Dejte like, odběr. Ne. My God. Tady můžu ne. O můj bože, já jsem už málem rozbil takto. Kvůli tomu. Doufám, jako, že mě ne, počkat, jo. Já už myslím, jako, že mě slyšíte, protože nevím. Ale takom slyšíte jejich kroky, nevím, jestli se vám to seká. Ale tady jsou mega takom dobrý edity a budou. Nevím, jak dlouho. Ne, to tak nahlas, ne. Prosím, ne, lidi, dejte like, odběr, aby to nebylo nahlas. Ne. Ale nechápu, jako proč žval, jenom tam 3. Kdo tam je? Kámo, proč to je tak nahlas? To by se mělo dát potichu. Kdyby někdo natáčel. O můj bože. Co to jsou za zvuky? Mega špatné zvuky. Pojď. Hazaj. Doufám, prosím. Oh my God. Ne. To musím jakože. To chci dát pryč. Prosím, no to přežil jsem tady sám, kámo, nikdo jsem nejde tlačit, aby to šlo pryč, aby jsem to vyhrál prostě jakože nikdo. Díky, kámo, díky. Ne, takom ne, to bude znamenat, že bude střílet přímo sám. Ale možná jo, tady jsme hodně. Počkej, Doors, počkej, něco mi to připomíná. Doors si myslím, jako, že to jsou veže. Konečně jsem to pochopil. Málo mě to... Ne. No ale počkat, kolik mám teď životů? Ale prostě jako není šance, že by jsem byl jedinej.
Ukáž, jak střílí. No co dělá? Oni jsou moc málo, nebo? Kam? Ať hází. No, tak takom bude to trvat hodinu. Radši by jsem dal tady střech. Jako nevím, pokud tady nebude střech, je to jedno, ale... No, takže dejte like, odběr, jo. To budou dobrý edity. Když dáte like, odběr, tak budou nejlepší edity na světě. Možná jakože jo. Ale nevím. Pokud chcete někdy být jakože se mnou vaša, tak se vás jakože přidám, můžete napsat někdy do komentářů, jak se jmenujete. Danex, ne, tady to jméno by se mělo zrušit. No, už se nejmenuju na YouTube Danex. Už se tam jmenuju DanGG. Tam to skočit a tam zase skákat. OK, tak já tam zkusím. Prosím, já to přežiju, prosím. Kámo. Co? No. Pokud byste to dali na komentářů, dal bych jsem to, protože vy byste to zkusili úplně. Víte, kolik lidí to hraje, to byste měli hrát i vy. Hodně, že jo? Ne, co to? Nechci dát někomu jakoby report, help, cože? Ale můj bože, tak mi něco došlo. Já jsem hrál jednou tu a jsem jakoby nemohl dát šéf, protože jsem hrál na počítač. A tak jsem to pochopil. Teď jsem to zjistil. Kámo, hází. Kámo, OK, vyhráli jsme. Já jsem se ani toho nevšiml, kdyby jsem kejval jako takhle, jako kdyby jsem takhle chodil, tak by jsem mu spadl. No, bohužel. No lidi, tak tady to bude asi u konce, takže dejte odběr.